V čem se liší Arkája od jiných míst, které nabízejí tantrickou nebo celostní smyslnou masáž? Jmenuji se Denisa Říha Palečková a od roku 2002 provádím ženy, muže, páry i profesionály v oblasti práce s tělem a intimitou. V roce 2007 jsem zakládala masážní studio Tantra Spa, které bylo tehdy jedním z prvních v této oblasti v České republice. A od roku 2005 učím nejenom laiky, ale i profesionály, jak tuto masáž poskytovat. A to je současně i odpověď na první otázku, protože Arkája, která je pokračováním Tantra Spa, je v podstatě prvním masážním studiem tohoto charakteru v Čechách a má nejenom dlouhou tradici, ale i velmi kvalitní zázemí, co se týká vzdělání masérek a masérů. Celostní smyslná masáž není něčím, co bychom se mohli naučit během jednoho víkendu. Ani během pár víkendů. Je to poměrně hluboká cesta, kdy si ten, kdo masíruje, osvojuje nejenom techniky doteků a pak získává praxi v tom, jak ty doteky poskytovat, ale potřebuje projít i poměrně hlubokou osobní cestu. Protože v kontextu celostní smyslné nebo tantrické masáže pracujeme nejenom s tělem, ale i s pocity člověka. Je tam mnohem více rovin. Je tam ta celistvost celostní smyslné masáže. A k tomu ten masér nebo masérka musí být poměrně zralý a musí mít i svoje osobní zkušenosti ve svém těle, ve své duši, musí umět do určité míry pracovat svými vlastními pocity a musí porozumět i tomu, jak souvisí práce s tělem, s lidskou duší. A to není něco, k čemu by mohlo dojít přes noc. Proto ti, kdo u nás masírují, mají velmi intenzivní výcvik. Naprosté minimum je 10 dní. A skoro by se dalo říct 10 dní a večerů nebo 10 dní a nocí, protože ten rámec probíhá velmi intenzivním způsobem, kdy se učí nejenom různé typy doteků a masáží, ale učí se i sami o sobě, o svém těle, o svých prožitcích, a současně o tělech a prožitcích mnoha dalších lidí, se kterými na kurzu pracují. A těch 10 dní, což odpovídá asi 100 hodinám výcviku, je, přestože je to hodně, tak je to současně úplný základ. To je taková startovní čára toho, kdo poskytuje celostní smyslnou masáž nebo tantrickou masáž. A pak na to navazuje i mnoho praxe, protože skrze praxi se stáváme mistry. V našem masážním studiu pak pracují lidé, kteří za sebou mají minimálně tento výcvik a často k tomu doplňkově mají i výcvik v dalších typech masáží nebo třeba i v koučování nebo různých typech terapií pro práci s lidmi. Mnoho z nich pak prochází další výcviky v pozici asistenta, takže se znovu a znovu účastní s prohloubenou zkušeností toho výcviku pro další desítky lidí. A určitá část má ještě další nadstavbový výcvik, který trvá nejenom 10 dní, ale je tam i několikaměsíční domácí praxe. A to je jeden z velkých rozdílů mezi Arkájou a dalšími masážními studii, protože není úplně snadné získat do svých řad člověka, který má tak hlubokou zkušenost. Na rovině přístupu ke klientovi je pro nás charakteristické, že si přejeme, aby ten, kdo k nám jde na masáž, měl benefit nejenom v tu danou chvíli, že se cítí dobře a osvěženě, třeba ještě několik hodin poté, ale aby pro něj ten zážitek měl nějaký přesah a přínos do jeho osobního života. Zkrátka, aby si odnášel něco nového sebou domů. Ať už je to otevřená brána prožívání,
nebo určité dovednosti v těle, například prohloubení dechu nebo zapojení pohybu do přijímání masáže, nebo schopnost oddělovat orgasmus a ejakulaci u mužů. Takže ten klient odchází obohacený o další prožitky, ale i další dovednosti, které mají pozitivní dopad na jeho intimitu a jeho život. Určitě stojí za zmínku i to, že u nás najdete v nabídce nejenom jednorázové masáže, ale i seberozvojové a léčivé programy, kdy pojímáme práci s tělem jako cestu, a je to skutečně cesta osobního rozvoje a cesta získávání nových návyků a dovedností do oblasti sexuality. Nejprve se učíme ve svém vlastním těle, tak aby se naše tělo otevřelo pro hlubší prožitek. K tomu někdy může patřit i fáze léčení, kdy zjišťujeme, že naše sexualita není tak plná, protože je zraněná naše duše. A toto lze překlenout, pak se rozvinout do nových oblastí radosti a potěšení. A kdo si přeje, může se u nás i učit například dovednosti doteku, kdy provádíme například páry, jak se dotýkat jeden druhého, jak odlišně přistupovat k tělu ženy a k tělu muže, protože často je tam veliký rozdíl a partneři se mohou naučit cítit potřeby jeden druhého díky tomu, že si uvědomí, jak odlišné je mužské a ženské tělo i psychika a vědí, co ten druhý potřebuje a jak mu to dát. A naprostým základem a předpokladem pro to, když přijímáme někoho do svých řad, je jeho nebo její motivace přinášet hluboký užitek mužům a ženám do jejich života.